Tradiční misopolévka je oblíbená, výživná a dneska si ukážeme, že i jednoduchá na přípravu. Na začátek budeme potřebovat 1 litr vody, sojovou omáčku Yamasa, 15 gramů misopasty a rybí bujon Hondashi. Začínáme jak jinak než přivedením vody k varu, kterou prozatím neochucujeme. Jakmile vodu přivedeme k varu, odstavíme ji a dál už nevaříme. Přilijeme sojovou omáčku, rozpustíme misopastu a přidáme lžičku rybího bujónu. A je vlastně hotovo. K dochucení poslouží nakrájená jarní cibulka, opražený sezam, namočená wakame řasa a hlavně tofu nakrájené na kostičky. Všechny ingredience nepřidáváme do hrnce s polévkou, ale servírujeme v množství podle chuti přímo do misky. Dobrou chuť! A nyní si ještě všechny ingredience zapište. V dalším díle uvidíte, jak si připravit udon hovězí.